Tak takhle to vypadá v Praze. Parádní mašina. Ještě trochu sněhu tady. Plavební pomora v Praze. Začalo nám slušně pršet. A ještě mě čekají 5 kiláků. To je zábavička. Prší a prší. Stále a pořád. Tak jde se na Karlův most, jenom nám pořád a pořád prší. Opravdu parádní slejváček. Ideální na procházku po Karlově mostu. Parádní počasí. Jsem se plavat na Karlova mostu. Zapadnou je hrát paráda. Ideální. A odsaď ani nevylezu radši. Pohodička. Turista. Je to samej turista. Konečně opravený. Se říká pohodička v Praze. Mají docela slušný vánoční stromek, akorát jim trochu prší.
tak si mířím po Václaváku, konečně na Hlavák. Už mám za sebou asi 4 kiláky. A co myslíte? Stále prší. Takhle v Praze. Je na vlak. Doufám, že to je můj teda. A ne nějaký jiný. Teď jsem to měl opravdu jen tak takhle. A pořád nám le. Parádička.